Strážnice, odkud pocházím, je jedním z nejsušších míst u nás. Člověk ztratil kontakt s půdou. Zapomínáme, jak je důležitá voda a to, abychom žili ve zdravé krajině. Jmenuji se Radek Holomčík a jsem lídrem Pirátů a starostů na Jižní Moravě. Dobrovolnictví změnilo můj život. Pořádáním kulturních akcí jsem se zapojil do komunální politiky ve Strážnici. Potkal jsem spoustu skvělých lidí a přátel. Jako malí jsme si chodili hrávat do Radějovského potoka. Časem tohle místo zahltil odpad a nebýt místních dobrovolníků, místy kdysi malebné prostředí by nyní připomínalo spíš skládku. Chci, aby moje děti žili v čistém a zdravém prostředí, aby zažili, co je to příroda. Musíme změnit přístup k naší krajině. Zemědělci, lesníci, vodohospodáři, ale i stavitelé jsou zatíženi řadou omezení. Všech, co hospodaří v krajině, chceme absurdní věci, ale neřešíme to podstatné. Změna přijde. Já jsem v tomhle optimista. Těším se, že náš stát začne konečně brát vážně krajinu a život v ní. Že ve sněmovně budou mít zastání i lidé zvenku. Těším se, že vrátíme této zemi budoucnost.